den, nacházíme se na natáčení pohádky Čertoviny. Mohl byste ji trochu přiblížit? Je to pohádka, kterou chceme točit tak jako ve stylu krásných starých českých pohádek klasických a já notabene ve stylu pohádky Princezna Zemlejna, to znamená ukázat krásu české krajiny, českého folkloru, to znamená jak kostýmy, tak lidové písničky, stavby, jeho české baroko, jako Babursy, což musím přiznat, byl můj prapraprapraprapředek, jak jsem zjistil asi loni teprve. A aby to byla takové pohlazení, já říkám omalovánková pohádka pro ty děti, aby bylo všechno hezonký, takový, jaký to v pohádce má být. Vlastně tady jsme ve skanzenu Přerov nad Labem, ano. Tady opravdu nádherný, proč jste vybral tuto lokalitu? No, tak já jsem tady už přímo i v tomhle domě a v té místnosti, kde točíme dneska, jsem před 19 lety natáčel pohádku Z pekla štěstí 1. Pan Brzo Bohatý, Dana Morávková, Míša Kuklová a Mirek Šimůnek. Tady jsme natáčeli 19 let a když jsem sem přišel, tak jsem měl pocit, že to je předloni. Takže to je ten domeček, jak padá Dana Morávková do toho hnoje? Ano, to je tam ten hnoj vzadu. Hlavní postavy jsou Čertí Popelák a Hlák. Podle jakého klíče jste hledal mladíky, kteří je hrají? No to já vůbec nevím, tak mi napadli, prostě jsem viděl herce, kteří jsou, abych řekl pravdu, volní, který nebo se můžou uvolnit z nejrůznějších závazků, který mají hlavně v televizních seriálech, protože jsou někteří jsou zabukovaní na 100 let dopředu a nemají opravdu čas, jak se říká, ani na rodinu, ani na sebe, na nic, na to, že aby hráli v nějakém jiném filmu nebo pořadu. Takže ty, kteří byli jako volnější, tak jsme se ptali a někdo řekl, Dendo, já vůbec nemůžu, já jsem úplně zasekaný na rok dopředu nebo tak dále. No a z těch, kteří jako by mohli se uvolnit, tak jsme potom vybrali Jakuba Prachaře a Dominika Benedikta. A vlastně Dominik nemá moc hereckých zkušeností. Je to mladionký, začíná to, já jsem ho měl už ve filmu Čertova nevěsta, kde mě dělala Dvořana, tančil tam, navíc nám dělala ještě asistentíka u režie Ranera, takže jako určité zkušenosti s filmem má. Navíc teď on hraje v úspěšném seriálu, to vám možná sám říká, seriálu, muzikálu, který se jmenuje, myslím, Poprat na Laguně a je velice šikovný a mám z něho velikou radost. Vy jste se vlastně pohádkám docela dlouho vyhýbal, i když diváci po vás chtěli pohádky, protože je milují. No ne, já jsem se jim nevyhýbal, ale vždycky jsme natočili nějakou komedii, tak na přání diváků jsme udělali druhý a třetí díl, tak tím pádem se to jako, protože jeden víc filmů, jak jeden za rok neudělá, takže samozřejmě to je velká práce a tak dál. No a teď jsme skončili ten třetí, tak jsme teda tu třetí řadu Babovřesky, no tak pak jsme udělali jednu takovou polopohádkovou komedii Strašidla. Ojdo! Pardon, to je pod mě honí jak nad mutou kozu. No a tak teď děláme právě další pohádku, to jsou ty Čertoviny. A poslední otázka, když budou diváci v lednu, by to mělo jít? Ano, 5. ledna jde film do kin. Tak jak byste je pozval, na co půjdou do toho kina? No právě, protože to bude v lednu, všude bude jenom mráz, sníh, zima a tma, tak aby se přišli do kina ohřát krásným českým létem, který právě panuje, jak vidíte. Rozkvetlé louky, stromy, zeleň, modrý nebe, bílé mráčky na nich a prostě ta radost a úžasné uvolnění z léta. Tak to vám moc děkuju, děkujeme. Taky děkuju, mějte se fajn.